Ahoj přátelé, vítám vás u mého dalšího videa. Dneska jsem se rozhodla, že ten obraz původní, který teďka maluji, nakonec jsem ho přemalovala. Abych řekla pravdu, napřed jsem si myslela, že se mi ten obraz líbí, ale čím víc a víc jsem se na něho pořád dívala, tak mi tam pořád něco chybělo, pořád mi tam něco vadilo, pořád se mi tam něco nelíbilo. A tak jsem vzala špachtly, houbičku, štětec, zelenou barvu, žlutou barvu, bílou, modrou i červenou a začala jsem tam dělat jakoby trávu. Vytvořila jsem potom takové cákance, které vypadají jako kytičky. A pak jsem pořád špachtičkou vytvářela trávu a trávu, jak můžete vidět. A dávala jsem do toho veškerou moji energii, abych ten obraz doladila tak, aby se mi líbil. A abych potom mohla nakonec říct, jo, je dobrý, líbí se mi. No a tak zatím to takhle, podívejte, dopadlo. Ale to ještě není konec, to ještě má další pokračování. Jo. Tak ještě zůstaňte chviličku u videa, ať se dodíváte, jak nakonec obraz vypadá. Jak můžete vidět, tak jsem nakonec na sukni dala více zlaté barvy. Pak jsem ji tak smíchala trochu se zelenou, tak ona potom ta sukně vypadá taková zlato-zelená, modrá. Zase je to takové barevné hodně. Použila jsem akrylovou barvu zlatou a vlastně celý obraz je malovaný akrylovýma barvama, co jsem si koupila v obchodě Actionu. No a takhle zatím vypadá a já jsem tam ještě vzala ještě zlatou barvu nakonec a chtěla jsem tu trávu trošičku dát do toho odstínu zlaté barvy. Pak jsem ještě zlatou ozdobila věneček větovaný, který má na hlavě namalovaný, no a nakonec jsem tu zlatou ještě přidala do té trávy mezi těma kytičkama, které tam jako kolem ní jakoby rostou. No a takhle to dopadlo. Co na to říkáte? Napište mi do komentáře, jestli se vám líbil více ten předešlý obraz, jak vypadal, a nebo tady tento, jak ho mám teďka změněný, že je to trošičku úplně, no trošku hodně je to změněné. Tady mám akrylovou barvu, kterou jsem si koupila takovou sadu celou v obchodě Action. No a já tady ještě domalovávám ty kytičky, aby to vypadalo jako rozkvetlá louka a ne jenom takové ty cákance. Takže jsem tam domalovávala takové ty kytičky, takové samostatně od sebe
jsem tam vždycky. A pak jsem vzala ještě růžovou barvu a chtěla jsem tam vytvořit takové ty léčivé kytičky, echinaceu nebo něco podobného. Hlavně jsem chtěla, aby ten obraz byl veselý, tak proto tam dávám i tolik barev a myslím, že ta příroda je takový relax. Nejenom když jdete do lesa, že vás to vlastně ta příroda nabíjí, ale je potřeba i na tom plátně to projevit nebo ukázat, a aby ten obraz prostě jak při pohledu vás taky jakoby nabíjel tou dobrou energií a dával vám jako takový odpočinek pro duši, nebo takový lék pro duši. Dokonce jsem se i dočetla, že studené barvy, které já zrovna používám, modrá, zelená, fialová, vedou spíše k pasivitě, anebo dobře působí na lidi, kteří mají rádi čisté, jasné a svěží prostředí. A taky modrá dokonce symbolizuje důvěru, harmonii a stálost a je často spojována s klidem a soustředěním. To je taky hodně zajímavý. Tady tuto barvu mám taky z obchodu Action koupenou. Pro všechny začínající umělce je to asi taková nejlepší a nejlevnější volba při začínání nebo při zkoušení malovat na plátno. Tak to je moje jarní víla na rozkvetlé louce a já se tímto obrázkem s vámi loučím a budu se na vás těšit určitě příště a budu ráda za každý like a odběr. Ahoj!